Dobrý den, přátelé. Existuje názor, že Spojené státy a Rusko dělí několik tisíc kilometrů. Ve skutečnosti k sobě mají mnohem blíž, než byste si mysleli. Uprostřed Beringova průlivu se nacházejí Diomedovy ostrovy. Ostrov Ratmanova je ruský, jeho bratr, Krunzensternův, patří Američanům. Vzdálenost mezi nimi činí necelé 4 kilometry. V dnešním videu se dozvíte, proč jejich překonání zabere celý den, co je ledová opona a jak se žije místním v měnícím se klimatu. Eskimáci začali osidlovat Diomedovy ostrovy před více než 3000 lety. Čest objevit tato místa pro obyvatele starého světa patří slavnému ruskému cestovateli Semjonu Dežněvovovi. V roce 1648 objevil úžinu mezi Ázií a Amerikou, později pojmenovanou po Beringovi. Kromě toho Dežněv informoval o dvou ostrovech, které se tam nacházejí. Jeden z nich byl nalezen v roce 1728 expedicí Víta Beringa. Oba byly zmapovány později v roce 1732. Současná ruská jména získali na začátku 19. století díky poručíkovi flotily ruské říše Otto Kotzebue. V roce 1867 prodal Alexandr II. Aljašku Američanům, protože v této době věřili, že tyto země nemají žádný smysl a že se na jejich údržbu vynakládá spoustu peněz. Obecně by zlato navíc neuškodilo. Z dohody se Spojenými státy dostali Rusové pouhé kopějky, 7,2 milionů dolarů. Pro srovnání, jediná třípatrová budova v centru New Yorku, postavená v roce 1872, známá jako Tweed's Court, stála New York téměř dvakrát tolik, než americkou vládu celá Aljaška. Zatímco oblast Aljašky je o něco menší než území Libye, která se svou rozlohou řadí na 16. místo mezi největšími zeměmi. Po prodeji Aljašky začala státní hranice procházet mezi Diomedovými ostrovy. Místní ale tyto změny zpočátku příliš netrápily. Obyvatelé oblasti Beringova průlivu se vždy považovali za jeden lid. Až do roku 1948. Rodiny, které žily na těchto ostrovech bez problémů, se jezdily navzájem navštěvovat. Po druhé světové válce se vztahy mezi Amerikou a Sovětským svazem zhoršily. Hranice byla uzavřena. Jak už to v takových případech bývá, prostí lidé kvůli politice velmi trpěli. Armáda se usadila na Ratmanově ostrově a civilní obyvatelstvo se muselo přestěhovat na Sibiř. Přirozeně jejich souhlas s tím nikoho z mocných nezajímal. Díky tomu dostala hranice přezdívku ledová opona, podobně jako železná opona. Termín popularizovaný Churchillem, který znamenal začátek studené války. Jak ale léta plynula, takzvaná ledová opona začala postupně tát. 7. srpna v roce 1987 překonala americká plavkyně Lynn Coxová, které se předtím podařilo přeplavat La Manche, Magellanův průliv a obeplout mis Naděje. Překonala vzdálenost z amerického ostrova na ostrov patřící Sovětskému svazu. Teplota vody v době jejího plavání byla pouhých 6 stupňů. Statečného sportovce doprovázeli obyvatelé Aljašky na kajacích. Tuto cestu zdolala za 2 hodiny, k čemuž jí blahopřáli prezidenti dvou států, Michail Gorbačov a Ronald Reagan. Lynn Coxová je často označována za symbol konce studené války. V roce 1989 země podepsali dohodu o vzájemném cestování obyvatel oblasti Beringova průlivu. Nakonec se ledová opona zhroutila až v roce 2015, kdy Spojené státy vyřídily všechny formality. Na základě této dohody mohli původní obyvatelé Aljašky navštěvovat příbuzné na Čukotce a naopak. V cestě na výlet bylo nutné dodržet pozvání od příbuzných ze stanovené oblasti. Bylo povoleno zůstat na návštěvě nedéle než 90 dnů. Těžko říct, jak se věci mají v roce 2021, protože o tom v médiích není ani zmínka. Jak již bylo řečeno, Diomedovy ostrovy dělí opravdu směšná vzdálenost, nějakých 3750 metrů. Pokud se chcete cítit jako cestovatel v čase, pak překonání této vzdálenosti je skvělý způsob, jak se takovým cestovatelem stát. Faktem je, že ostrovy jsou odděleny mezinárodní datovou čárou a jsou v různých časových pásmech. Časový posun je 21 hodin. Rusové jsou před Američany. Proto je Ratmanovův ostrov někdy nazýván ostrovem zítřka a ostrov Krunzenstern ostrovem včerejška.
Tato kuriozní skutečnost se stala široce známou zahraničním divákům v březnu 2021, kdy jeden z lidí zveřejnil video vysvětlující, jak se může rychle dostat z Ruska do Spojených států pěšky. Zde však trochu lhal. Kvůli klimatickým změnám se mezi ostrovy netvoří silný led jako dříve. On samozřejmě mluvil o časovém posunu. Příspěvek se stal virálním, nazbíral miliony zhlédnutí a začal o něm psát mnohá média. Neobvyklý charakter ostrovů dává prostor fantazii. Může například dvakrát ročně slavit narozeniny, nebo nejprve oslavit příchod nového roku na ostrově Ratmanov a poté se vrátit v čase a znovu vše oslavit na ostrově Kruzenštern. Jediná škoda je, že přesun mezi nimi není tak snadný. V současné době není na ostrově Ratmanov žádné stále obyvatelstvo, pouze armáda. První oddíl pohraniční stráže sem dorazil v roce 1941. Šestipokojový dřevěný dům a lázeňský dům pro ně přivezl parník z Vladivostoku spolu s potravinami, oblečením a zbraněmi. Život v těchto končinách je drsný. Zima trvá 9 měsíců a musíte vydržet nejen nízké teploty, ale i ten nejsilnější vítr. Navíc 300 dní v roce je ostrov zahalen v husté mlze, díky čemuž jsou zde vrtulníky vzácnými hosty. Přijíždějí pouze jednou za 2 až 3 měsíce, aby doručili jídlo a poštu. V jednotce slouží pouze dodavatelé a ti mají hlavní výhody civilizace, televizi, telefon a tak dále. Na ostrově Kruzenštern, nebo jak tomu Američané říkají Little Diomede, není žádná armáda. Existuje tu pouze jediná osada, která se také nazývá Diomede. Když toto osídlení vidíte z výšky, máte pocit, že se jedná o jedno z nejodlehlejších míst na planetě. Je domovem skromné eskimácké komunity, něco málo přes 100 lidí. Dnes je na ostrově asi 30 budov, včetně obytných, postavených převážně v 70. a 80. letech minulého století. Ale i přes skromný vzhled má osada prádelnu, lékařskou ordinaci umístěnou v nejvyšším patře téže budovy, je zde také škola s výhledem na ruský ostrov, knihovna, přistávací plocha pro vrtulníky a satelitní anténa pro televizi, dále také telefonní, faxové a internetové připojení. Zásoby obchodu na ostrově jsou omezeny na malé množství potravin, nápojů, oblečení, střelných zbraní a paliva. Vše, co se nedá koupit v místním obchodě, je nutné objednat poštou, která v zimě moc často nedorazí. Stejně jako v mnoha jiných osadách původních obyvatel Aljašky, je dovoz a prodej alkoholu zakázán. Elektřinu zajišťují dieselové generátory a voda pro zimní použití se odebírá z horského zdroje. Pak se zpracovává a skladuje v obrovské nádrži. Položení potrubí pod zemi kvůli permafrostu obtížné. Obyvatelé tak musí vodu dopravovat ručně. Práce na ostrově se omezují hlavně na osadu. Jedná se o poštu, školu a lékařskou místnost. Navzdory vysokým cenám potravin nejsou eskimáci již zvyklí na potraviny z obchodů, tolik závislí na lovu a sběru. Někteří ale stále sbírají vajíčka gilošnana, mořského ptáka rozšířeného na severní polokouli. Loví mrože, vyrábějí suvenýry, které jsou oblíbené na pevninské Aljašce. Medián ročního příjmu rodiny na ostrově je asi 25 000 dolarů, což vzhledem k vysokým cenám a závislosti ostrovanů na dodávaných potravinách není moc. Dejme tomu, že balení běžného pracího prášku stojí 45 dolarů. Obecně je život na ostrově nejen obtížný, ale také drahý. V poslední době se k problémům eskimáku přidává i změna klimatu. Každým rokem se otepluje a proto tradiční způsob života trpí. Ostrované, zejména mladí lidé, začínají pomalu uvažovat o přesídlení. Ale přesto si cestovatelé všimli, že místní se zdají být šťastnějšími než mnozí obyvatelé velkých měst. Přátelé, a to je pro dnešek vše. Lajkujte, odebírejte kanál a brzy se opět uvidíme.